Takže zdravíme vás právě v Česku. A ano, můžeme dát na to. A Švédsko okamžitě vyhrává Bully. Já musíš to komentovat tak profesionálně. Ty šmejde. Pavlot! Omlouváme se, že máme starý soupisky, starý NHL, nenašel jsem addony, který, s kterýma by se dalo hrát multiplayer, takže to budeme hrát v tomhle starým, ale to nevadí. Kaberle! Ale celkem se to řekl seká. Jo? No, já to aspoň vím, no, už dobrý, už dobrý. Mě ne, to je asi tím, že se mě teďka zrychl tenet. Kaberle! Co? Dobrý. Co to jsme udělali? Ti Švédové jsou taky cigáni, jak ti Finové. To to kreténi, ne? Vyvízaň jak somalská studna. Stlomil jsi zvuk, aby si byl slyšet? Cože? Jestli jsi stlomil zvuk ve hře, aby si byl slyšet. Jo, tady skoro není nic. Hydličky. Hemský. Já jsem nechtěl vystřelit. Jágr. No, Jardič ještě hraje, takže to je trošku aktuální, takže škoda. Traka! Hydličky! Co to bylo? Šup! Balso! Šup! Ne, sedin ne! Sedni si, sedine! Nesedne si, je neposednej. Jo, to byl ultralag. Omlouváme se za lagy, máme trošku slabší internet. No ty už ani moc ne, to spíš já. Hemský. Tam z toho už hraju jenom na dvě čárky. Jo, co jsi mi to provedl. Jo, to jsou zase ultralagy. Lidi, já jdu noci chce snímku, je to v pohodě. To není možný, ale fakt. Já jsem prostě chtěl to určitě pánové. Nebo tak, první gol dal Jágr, no. Ale jinak bychom měli prohrávat 2-0, takže už to není podle skutečnosti. Ale to jsme si vyrovná, nebojte se, on je dobrý. Sakryš. Offside. Kdyby nebyl v offside, já tě jdu zmlátit. No, to radši ne, to bys byl konci gun. Já nevím. Kajda. Kajda prohrál. To... Víc se mu jenom zlomil kosti. Hrál si vazování, Datarbe. A ještě k tomu nemáš puk? Ale už mám. Si můžeš trhnout nohou. Možná se ti vytrhne ven. Pokud bude šikovně. Kaberle! Jo, to bylo těsný. To je ono. Frozen! Ne! Michálek! Co to děláš? Kajánek! Paček! Ano, náš asistent trenéra v tuhle tu chvíli. Smula! Když ten look twist je tlustý jak nějaká cikánská má. A dělám takovou cikánskou mámu. Ale máme dobrýho golmana, to je dobrý. Tak look twist chytá Jesse, jedna. Tože mě chytá Vokoum, protože je tam Vokoum. Já jsem tam dával Saladu. Ten je lepší. Já chci saláka. Co to? To bylo hákování. Prdlačky. Ale já ti mám takového prdlačky, až se ti to vyprdí. Zase si slehnu. Nelehnu. Offside, blbečku. Offside. Teď dostaneš gol. A nedostanu. Dostaneš. Dostanu ho až za chvíli, teď ne. Ne. Minul. Fuck you. Ah, znova. Škoda. Michálek. Močálek. Co to bylo? Co, na koho to byla nahrávka? Na koho? Zakázaný volnění, to dačku. Ok.
Ty cigány jsem ještě nepotkal. A doufám, že je už nikdy nepotkám. No tak to bylo divný. Co, snaží se zvednout velrybu? Chceš vůd? Ne, tak kdykoliv si tam nakláníš k našemu brankářovi, tak říkám, že jsi zvednout velrybu. Rozhodčí bude srát, pozor. Co? Co jsme provedli? Nedovoleně jsi usral, takže jdeš na trestnou lavici vychladnout. To já se mám jako šetázat, jestli si můžu zasrat. Špaček! Jarda Špaček přidává židličky mu. Židličky nedali go. Co? Na koho to bylo zas? Ten Kronwald to taky kuzovno. Konec třetiny. Ano, dámy a pánové, takže po první třetině 1-0. A dáme se nechka do druhé třetiny. Ano. Čau. Ty na dře. Tak já mám takovýho negra. Židličky. Jágr. Stračená to posrala. Paček. Byl nás nahrávka na koho? Ten tvůj brankář, ty jo, to je nějaký borec, ty vole. No, jsem no. Rád, aspoň poprvé. To to bylo, ty jo. Tam rozsekal od tvýho brankáře. To byla zase nahrávka na koho? Co to? To není možný, ale už. Offside, blbečku. Dal jsem gol? Že jsi to říkal? Offside, blbečku. To? Hovno. Baj co? Hele, ve třetím... Možná i dvě, jestli chceš. Hej, ve třetím let's play budeš moc hrát za svoji milovanou Kanadu, protože hrajeme proti Kanadě. Dobře. Teď porazím. Co to? Možná... Dámy a pánové, možná videa, co nahráme, budou mít třeba i třídenní zpoždění, protože nemůžeme každý den na komp, ale to nevadí. Hemský, hejdu, co? Už měl já jsem celkem se Švédskem spokojený, musím říct. Jo? Ano. Že prohráváš 1-0? No a co, ale jako hraju dobře. Hm. Mohlo by se říct, že jsou podobně silní jak Kanadní. Ježíš, to nejde říct. Loki! Kanaďani, tak. Dobře, neprůstřelnej. Ten váš brankář, to je nějaký golem, ty vole. To je gorilák. No a ty jsi mi ukradl helmu, ty nekře. Vrať mi. Ale neber si tu moji. To bys byl potom cigán, protože bys kradl. Hemský nemá helmu. Taky ho cigána. Tak už si myslel, Hemský nemá helmu. Hej, hákování, pane rozhodčí, tak ty jsi mi taky hákoval, tak si... Můžeš dělat, víš co? Umři. Co? Zemři! Zakázané uvolnění, cigane. Prdele. Pospal. Fuck you. Ah, jo! Ne! Co to bylo? Co, to bylo šmejdské. Nebylo již taky švédské. To byla zase taková hrávka na koho, jako? Yeah. To je nadělení. Ten brankář je neprostřelitelný. Co zas? To je takový nekonečno střelání hovno. Ne, Forsberg, ne. Dobře. Sikorka. Sikorka koněadra s velkými ňadry. Co, jaký offside? Netrefil se z blbačku. No a, jinak by to nebyl gol. Face-off goes to Sweden.
Jak to, že vždycky vyhráš bully? Signalizovaný offside. Běžte hezky zpátky. Co? Brto! Sukňo, sundine. To to bylo. Umři. Under 2 minutes to go in the second period. Over to Sundin. Here comes Thomas Holmstrom. Hey. Mám dobrou obranu. Takhle kdyby bránili včera, slyší, tak by to bylo v pohodě. Wow, what a save. Let that in and this becomes a different game in time. To, to mělo být trestný střílení. Hajzle. Kde seš, tady? Jsi tu? Ano, jsem, tak ještě jen aby ne, když hraju. To nějak konec. Dámy a pánové, stále je to 1-0 a Snofy se nějak nemůže trefit. No, Snofy se trefí, ale jako on to nedokáže prostě před toho vašeho brankáře, který mě chytá teda opravdu blbě. Jako, když hraju zrovna za Česko. Tak ty vole. A ještě mi padá mikrofon. Tak. Ty vaše, běžte si dát švédskou trojku. Jagr. Jagr. Au. Vině. Fuck you. Jdeš tam ještě. Co to bylo? To bude offside za chvilku, panáčku. Ti to říkám. To sere tohle týho. Jak to, že tam nikdo nebyl? Marek smrdí. Jestli to jsou přerováci. To teď už jsem mohl dát druhý gol, ty vole. Umři. Já už jsem jich mohl dát tolik, že by se ti z toho koule zotočili, ale tak to máš jedno. Říkám, oni neumí ho nahrávat. Berto! Ještě jednou! Ne! Já už myslím, že tam je, ty. Já taky. Kdo to udělal, ten už se cítíš v mojí kůži. Ne! Boky! Co? Nespomínáš si, jaký byly nejvtipnější švédský jména? Na Facebooku. Tom? Na Facebooku. To? Nejvtipnější švédský jména. No a co je s nima? No, jaký tam bylo? Nevím. Já už si to nepamatuju. No já si teda pamatuju to český. Zdislavu Zdichcal. Bylo dobrý, jo. Ty vole, tak už... Ale Blanka protrhla. A Don Pichos de la Cunda. Ty vole! Co, na koho to byla zas nahrávka? Co to bylo? Frozen! Ne, dobře. Rozhodčí bude zase chcát. Pro mě pořád ochcává, abyste ho podplatili. Vesta, přiznej se, cikáme. Já jsem nikoho nepodplácel. Dostal jsi sociální dávky, tak okamžitě jedeš prochlastát nebo protentovat, že jo? Já jsem ho neoplatil, on si ty prachy vzal sám. Tak to krade. Ano. Když ten rozhodčí je černej, tak se nedív, že si ty prachy vzal. No, píše je černobílej, abych byl přesnej. Pomáct! Dobře. Ano, ano. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, dobrý. Picked up by Sidlicky to spot check.
To chácha. To jsem nehákoval. Ne, vůbec. Nějaký Zetterberg. Jenom jsem ti zlomil krk. No, to je skoro nic, je. No. Pičálek. Sálek. Michcálek. Proč pokaždý, když se tě dotknu, tak spadneš. Když a já když na tebe letím plnou rychlostí, tak se buď netrefím, anebo ti nic neudělám. Hele, ubíhá ti čas v posledních minutách. Asi vyhraju. Když mi pořád kradeš tady puky, cíká ne. Místo železa krade puky, no to kdo to kdy viděl. Aha. Co je? Co se stalo? Teď jsi mě podrazil, ale fakt. Podáčku. On tě sám podráží, to já ne. Já ti nedráždím. A psalo se hlavní nádraží nebo hlavně nedráždí? To není možný, já tě můžu dát golku. Fuck you! Dobře. Ano, dámy a pánové, český tým může vyhrát. Už jsme skoro, už je to skoro doma. Kdybych ti dal poslední sekundě gola, co bys zase tak dělal? Tě zapil. Tak se připrav. Tak nic, no. Ano. Český tým vyhraje a ještě dá gola. Gol! Prý gol, 2-1. Máme teda po prvním let's play, já se s vámi loučím i se Snofim a u dalšího zápasu s Otiskem čus. Čau.